Hezký den, je 25. května roku 2020, je pondělí a to znamená, že jde do světa další kytice starůží od Fora.cz a Rádia Blaník. A dneska ráno vyhrály hned dvě dámy, slečna Lucka a Stáska. A tyhle dvě studentky studují na jednom gymnáziu v Praze a jejich asistentka se jmenuje Václava a hrozně jim pomáhá a je na ně hodná. Tak jí jdeme udělat radost a poděkovat jí za to, že je hodná. Blaník růže přináší. Dobrý den, já jsem Josef Černý z Rádia Blaník. Dobrý den, dobrý den. Ahoj. Jste Wendy, že jo? Vám chtějí poděkovat dvě dámy tady tou kyticí starůží od Fora.cz a od Rádia Blaník. Dneska ráno vyhráli a je to Stáska a Lucka. Tak já vám tady za celý Rádio Blaník i za tyhle dvě dámy děkuju, že se o ně tak hezky staráte. Že oni nějak špatně vidějí, že jo. Tak vám strašně moc děkuju. Děkuju vám. A co byste jim chtěla vzkázat? Holky, jste úžasný, děkuju. Tak jo. Dostala jste někdy takhle velkou kytici? Takhle velkou můžu. Výborně, takže jsme první. Tak ještě jednou moc děkuju. Děkuju moc. Mějte se hezky. Tolik tedy z Docs u Kladna. A pokud chcete vyhrát i vy, tak napište SMS-ku. Šanci má každá. Jedeme zase v pondělí. Naschledanou.